mám ulomenou kost jsem měl, která mě se dostala blbě. Mám ortézu. Nosím furt, nemůžu sundávat ortézu, takže. Uměl jsem to dlouho a táhlo se to, už je to delší doba, no, takže jsem jenom čekal, až bude nějaká pauza, abych si došel k doktorovi a zjistil, co s tím mám, no. Byl jsem na operaci, měl jsem poškozený kloubní pouzdro, ulomenou kost a šlachy a bicepsový sval. Operace dobrá, úspěšná, akorát je to na díl, no. Teď jsem po 3 týdnech a jezdím na plazmu. Píchají mě plazmu každý týden. Nikdy jsem neměl nic takhle dlouhýho. Tak stará se o mě přítelkyně, no. Stará se, vaří mi, oblíká mě a stará se o mě. Tak sorbě mě hodně. Rád bych pomohl klukům. Když se chodím koukat na každý domácí zápas, vidím to ze zora, pomohl bych, no. Určitě, jo, rád bych uvidím, jak to půjde, no, co mi řekne doktor a jak to bude vypadat dál, no. Prožívám to blbě, no, už jsem se cítil dobře, cítil jsem i důvěru od trenérů, že mám jistý místo, nechci říkat jistý, ale cítil jsem, že mi věřej a pak přijde tohle blbý, no. Tak zřejmě to srdce hodně, tak hraju tady od malička a není to hezký, no, koukat se na to, v jakých se nacházíme situaci.